Příjemný podvečer všem příznivcům ledního hokeje tady odtud ze zimního stadionu Ivana Hlinky v Litvínově. Varianta dvou praváků a tří hráčů, kteří mají hokejku na levo. Tomášek v dobré pozici, otevírá skóre zápasu. Právě on zapisuje úvodní gól do knihové listiny. Zároveň je to devátý Tomáškův přesilovkový bod v sezóně, čím se stává nejproduktivnějším borcem. V téhle situaci vyměnili si dobře prostor s Davidem Kašem. Jan Kuchtele odvedl to, co se od něj požaduje, nenechal se odstavit v předbrankovém prostoru. Navíc ještě zapřáhl jedno z Litvínovských. Kaše. Hlava a jeho tvrdá rána. Puk je za čárou. Litvínov srovnává na 1-1. Za brankovou čáru. Tahle klíčová ztráta v rohu kluziště nabídla odraz kotouče pro litvínovské barvy. Možná byl ten puk ještě lehce tečován a podívejte se, jakou smůlu měl Jakub Kovář. Nejen to, že ten kotouč pouze vyrazil nad sebe, ale zdálo se mi, že ještě držadlem své hokejky. Přepík nabral rychlost na mantinelu. Předávka pro Sobotku. A Kempný. Úplně volný Kousal. Kousal ještě vybízka pro Miroslava Formana. Řepík dává gól. Dokázal dotlačit puk za záda bezmocného litvínovského brankáře. Pro Řepíka by to byl již osmý přesilovkový gól. Pojďme po stopách té trefy. Asi doopravdy branková konstrukce zastavila ránu Miroslava Formana z první. Jo, a Řepík našel odložený kotouč v brankovišti. Forman orazítkoval obě tyče a pro Řepíka v jeho 301. extraligovém zápase to znamená 137. gól v české nejvyšší soutěži. Přesilovou hru Litvínova, kterou sice Verva nezvládla vůbec dobře, ale bez zásadnějších prostojů a bez přerušení pokračuje Litvínov v tlaku, teď už to samozřejmě neplatí. Řepík a puk je v síti, Řepík posouval na Kašeho a Sparta vede 3-1. Ten už mohl zaznamenat v pátek v námi vysílaném utkání proti brněnské Kometě, kdy však ukázal, že Roman Horák je prostě starší. Tak ne, tak beru zpět. David Kaše se kotouče nedotkl a pro Michala Řepíka je to druhý gól v rámci tohoto klání. Tak Davidu Kašemu asi není přáno. Byla to položená hokejka jednoho z litvínovských hráčů. Pokročujeme, odehráno 6,5 minuty. Ze třetí třetiny Sparta stále hájí svůj dvougolový náskok. Může to být jinak. Po tomto backendovém zakončení ještě Daroška. A je to gól! Patrik Demel! Dnes hraje svůj 150. zápas v extralize. Všechny odehrál za Litvínov. Dává teprve osmou branku své kariéry v nejvyšší soutěži. Ale teď dochvilnost spartianských hráčů, kteří se vraceli, byla opravdu mizerná. Ano, měli za sebou náročné střídání.